Zdravím všechny gamepulzáky, mé Bozy a já vám přináším tenhle tutoriál, jak nastavit Bandicam a jak s ním natáčet a jak ho stáhnout a jak ho cracknout a. No, je to velice jednoduché, já vám ukážu, že jsem to tam dal opravdu na to debilní uložto, které je zahlceno plno viry. Chci vám dokázat, že jsem to dal opravdu já, tak to tam jdu rovnou teďka dát. Dáme tady skurvený můj účet, dám vybrat soubor, dáme si plochu a tady by to někdo by ta hovadina měla být. No, ty pak je. Jo, tady, OK, takže na to klikneme, otevřít, vybrat soubor, nahrát soubory, tohle by se mělo během pár vteřin nahrát. Ano, už to tam skoro je, nebojte, je v tom crack, aspoň doufám. Jo, je v tom crack. Tak. Adresa souborů, popisek, by Bozy a funguje 999, jak si kurva dělá procento? Ne? Jo. Takže ještě jen tady dám smajlíka, no proto tady nejsou, OK. Tak. Jo. Uložit a nahrát dál. Ne, uložit. Jo. Uložit. Jo, počkat. Adresa. Tu samozřejmě máte v popisku videa. Tak. A tady to je můj soubor. Má to 7 mega. Takže si to stáhnem, protože chci, abyste mi opravdu věřili. Tak se to. A už se to stahuje. Opravdu chci, abyste mi věřili, tak poctivě vám to ukážu všechno. Doufám, že vám ten tutoriál pomůže. A během, než se to stáhne, vám chci ukázat tenhle ten skurvený channel, který je můj. Takže pokud tady jsou channely, Gamepuls a Jurajův channel. No, takže určitě se na ten channel koukněte a hoďte tady odběr, kdyby někde měl být odběr. A hoďte ho tam, prosím, budu si to vážit. No, a proto jiný jsme. Tak se mi to stáhlo, otevřu to a vážně to tam je. No. A vy jediný, co uděláte, tak si tohle. Ano, si nahradit, protože už to mám na ploše. Tohle a tohle. Dáte na plochu. Teď jde ta pičovinka. Taky ten kloborec tady. No. Dáte Bandicam, otevřete to. Wow. A teď vlastně vy to rozkliknete první. A jo. Ne. Doufám, že se tady nic neselhalo teďka. No. Vy to vlastně otevřete. Tady tohle nechci. A tady budete mít neregistrovaná verze zatím. A to má registrovaný, protože nebojte, vy to tam bude tam psaný, ale zavřete to. A teď tu druhou pičovinku. Otevřete, zmáčkněte to. Ale počkat. Klikněte to pravým. Dáte spustit jako správce, dáte ano. Tady napište, já nevím, třeba úplnou blbost. Zavináč. Já nevím, třeba centrum.cz, nejhorší to. A tady je register. A to je všechno. To je vlastně, ono se vám to kreklo. A teď už to máte vlastně originální. No, tak. Já si myslím, že to by mohlo být všechno. Doufám, že jsem vám pomohl. Pokud ne, určitě napište do komentáře a já vám se ozvete na můj Skype, který máte taky v popisku videa. Všechno máte v popisku videa. Jenom ho rozkliknete, kliknete, stáhnete, nainstalujte, spustíte a hrajete a natáčíte. OK, já si myslím, že to by mohlo být úplně všechno z tohle videa. Já děkuji, že jste zhlédli tento tutoš a příště zase čus!